Ano, a tady Zak Efron, tak dělej. A všechny si dej všechny. A Zaku, jedu. Ano. A ne, to ne. Ne, Zak Efron. Ano. Nevadí. Ale Zak ne. Zaku. Co táčíš? Razi. Zaku, dělej něco. Ne, Zaku. Zak už nemůže stát. Zaku, nesklam. To nevadí. Já mám ještě jednou, tady je. První kolo. Jau. Nechytáte rychle. A dělej, ale nejde na odpadky, víš? To se jak neviděl.